Takhle, dneska bychom měli probírat Londýn a nějaký podobný systémy a jak se proti tomu bránit. Čo já nevím, hraje někdo z vás Londýn? Nebo hráli jste proti Londýnu někdy? Jo, ale nevěděl jsem to. Protože třeba já proti Londýnu hraju celkem často. Když hraju na internetu, tak to je třeba, nevím, každá třetí partie je blbej Londýn. A když jsem se díval na partie z různých mládežnických soutěží a tak, tak je to strašně populární zahájení. A bez ohledu na to, co hrajete v podstatě těma černýma, tak vám někdo ten Londýn někdy zahraje. A mně přišlo, že to je takový fajn téma, navíc většinou si nejste úplně jistí, co proti tomu Londýnu hrát. Takže dneska se podíváme na pár partií, kde budou nejdřív ukázkové partie. Super, výborně, tak se pak když tak můžeš podělit. Dneska se podíváme na pár partií za bílýho nejdřív. Takový úplně ukázkový, jak ten plán většinou vypadá, co by ten bílej měl dělat. A ten plán, který ten bílej tady bude dělat, tak nemusí vycházet jenom z Londýnu, ale může být klidně i z nějakých jiných zahájení. A potom se podíváme na různé věci, co můžete vy jako černí, pokud budete, tak budete hrát proti tomu Londýnu, co byste mohli udělat, aby se vám nestalo to, co se tady stane v těch partiích. Čili tady tu úvodní partii hrál Petrosian a nehrál se ani Londýn, ale ono to za chvilku přejde do něčeho velmi podobného. Čili tak, černý udělal rošádu. Co myslíte, je rošáda dobrá tady v tomto případě? Ty nevidíš a já nevím, jak... Ostatní vidíte? Předpokládám, že jo, ne? Já moc nevím, jak ti pomoct. Můžu to zkusit přestat sdílet a zase sdílet? Jestli to pomůže? Můžu to zkusit asi. Proto nic nedám. Čili ještě jednou, vidíte obrazovku? Super, Janko vidí nádhera. Co ostatní vidíte? Ať si tady nepovídám pro sebe. Jasně, super. Tak jo. Čili černý teďka udělal rošádu, což vypadá, že by neměla být chyba. Ale v podobných situacích to někdy může být takový trošičku podivný. Napadá vás proč? Z jakého důvodu by tenhle ten tah nemusel být úplně ideální? Není úplně chyba, ale asi bych ho nehrál v této pozici teda. Čili napadá někoho něco? Nikdy se vám nestalo, že by soupeř na vás zkoušel podobné věci a vy jste udělali moc brzo rošádu? Nikdy vás nikdo nepotrestal za to? No jasně, čili bílej může udělat velkou rošádu, přesně. A ten černý by asi nemusel s tou rošádou tak spěchat. Ono uvidíme, že ten bílej tady v té partii neudělá vůbec žádnou rošádu a vůbec mu to nebude vadit. Čili třeba když budete mít, tady to úplně není Londýn, ale je to nějaký Toreho systém, to se vám taky může stát. A tady v těch situacích většinou bývá lepší si počkat na to, než ten bílej udělá rošádu. Čili třeba kdybyste byli tady černí, tak co můžete zahrát třeba? Jaký by černý mohl zahrát jiný tah, než udělá rošádu třeba? A jich vůbec celou řadu, že můžete vybrat. C6. C6, OK. A jaký bys měl plán po C6? Proč ten tak děláš? Jezdec B na D2 a nějaký, možná i někdy B5. Jo, takže jezdec BD7 respektive. Teoreticky B5, no B5 by ti k ničemu moc nebylo, ale spíš bys mohl to udělat třeba takhle. Mohl bys udělat kuň BD7, B6, B7, to by se mi líbilo daleko víc. Tak uvidíme potom podobný plán. Nebo by ten černý klidně mohl začít třeba C5.
by taky byl celkem v pohodě plán, ale myslím, že docela dobrá věc je teďka si prostě udělat fianchetto a bojovat o tohleto políčko, bychom viděli potom. No, podíváme se, tady to je za bílý, čili uvidíme, jak to ten bílej teďka krásně zahraje. Čili po té rošádě, ten bílej teďka má úplně jasný plán a to je vás vlastně zničit na tom královském křídle. Což ten Petrosian udělá bravurně, čili tady si pokryje to centrum, skočí koněm do centra takhle. A jeho plán je vlastně to, že kdybyste třeba vzali, to takhle všechno vymění, ten bílej zahraje F4. A teďka ten bílej stojí asi malinko líp. Dokázali byste mi někdo říct proč? Potenciálně by mohl stát i o hodně líp, jako, ale teď je to zatím jenom malá výhoda. Ale určitě stojí líp. Ale proč pak? Má to několik důvodů. Černý střelec je špatný. Jo, jo, ten střelec je příšerný, přesně. To je jeden důvod. A pak ještě jeden důvod to má, že ten bílej stojí líp. Když dá ten střelec je asi hlavní důvod. Kdyby tíhle ti dva nebyly, tak by ten bílej asi o tolik líp nestal. Ale ještě to má ještě jednu celkem velkou nevýhodu ten černý má tady. Jasně, přesně. A ten útok, který vlastně budeš mít, tak je díky tomuhle tomu pešákovi. Protože tenhle ten pešec vlastně znemožňuje tomu jezdci, aby šel takhle do obrany. A když pak si uděláme třeba dáma F3, dejme tomu velkou rošádu, tak potom ten král tady může být fakt pod velkým tlakem. Nemusíš ani hrát dáma F3, ale možná dáma H5 rovnou třeba. Čili a tomu a všemu by se ten černý mohl vyvarovat, kdyby měl toho krále třeba na E8, tak by aspoň nemusel po tohleto udělat tu rošádu. No, každopádně ten černý udělal něco, co je možná ještě horší, nevím, zahrál kůň E8, čili teďka hrozí F6. Kdyby vrátil a teď už vlastně máme téměř Londýn, nebo minimálně to ten bílej postavil prostě takovou tu základní pozici z Londýna. Černý se dovyvíjí. A teď ten bílej zahrál fakt parádní tak, zahrál H4. Čili místo toho, aniž by udělal rošádu, tak zahraje H4. Proč pak to asi dělá? Jaký má plán? Napadá vás? Chce útočit, to je jasně. Když to sebere, tak se zahraje dáma H5. Jasně, čili kdyby to vzal, tak to je úplně sebevražedný, že? Takže po dáma H5 nejenom, že hrozí mat a ještě vysí střelec. To by byl naprostý konec. A když to nesebere, jo, veš C8 třeba, tak jak to tam bílej myslí? H5, jít dopředu? To by určitě jaký mohl. H5, H6, jasně, úplně ho oslabit. Já myslím, že tohle to nezahraje ten Petrosian, ale rozhodně to není špatný plán. Minimálně to myslím nezahraje hned, pokud se nemýlím. Ale není to špatný, ten pešec je fakt silný. Ale ještě by to mohlo mít jednu myšlenku, ten postup toho pešáka. Nejenom, že ten samotný pešec může jít dopředu. Ale ještě? Dáma H5. Dáma H5 by určitě šlo taky. Takhle, udělat to takhle je možná až moc. Ale takhle, když uděláme G4, G5, tak je otázka, co potom. Pak jedině, že jo, takhle. To trvá strašně dlouho, to si možná nemůžeme dovolit. Dáma G4 by bylo taky dobrý, no ostatní vám to uvidíte. On zahrál nejdřív jezdec F3, ale mohl by zahrát přesně věž H3, je potom ta myšlenka toho pěšáka, že takhle chcete převíst věž, to už jste asi určitě někde viděli, tenhle ten plán. A to ten Petrosian potom zahraje. Tak černý vzal na D4, kterým pěšákem to ten bílej chce dobrat? Ečkovým nebo Cčkovým? Ečkovým. Jasně, Ečkovým. Tohle to je mega důležitý. A kdyby ten černý donutil toho bílého to vzít Cčkovým,
tak by ten černý ještě tu partii mohl přežít. Nemusel by dostat mat, protože teďka se tady otevřel nový sloupec, přes který by ten černý mohl mít nějakou protihru. Čili například by mohl zkusit nějaký jezdec B4, očekávám, a teďka chcete tím koníkem sebrat toho bílého střelce. A pokud seberete toho bělopolního střelce, tak už pravděpodobně nedostanete mat, nebo to bude teda daleko těžší dostat mat. A když si toho střelce necháte, tak teďka by ten černý mohl nějakým způsobem využívat těch dvou políček. Nejsem si jistý, jestli to tady stíhá, ale rozhodně by tohleto ten bílej neměl připustit, protože dáváte navíc nějakou protihru. Čili tady to Petrosian vzal Ečkem. Tak. Koníkem. A on tam skočil dalším koníkem. A teďka konečně převedu tu věžku. Tak co nám hrozí? Co teď chce černý zahrát? Jo, jo, přesně, tady nám visí na D4 pešec. Jak myslíte, že to ten Petrosian pokryl? Můžu udělat víc tahů, který ty pokryl. Čili napadá vás, jak to pokryl? Král F1. Ty jo, výborně, hezky, král F1. Nádherný tah. Proč mu nevadí, že ten král takhle zůstává v podstatě v centru někde na F-sloupci? Ta jde z té vazby, to je jasný. Právě díky tomu, že ta pozice je v podstatě zavřená, tak ten král může v pohodě zůstat na F1. Tady mu vlastně vůbec nic nehrozí. A v podstatě teď ten bílej stojí úplně na výhru, protože tady dá mat časem. Tak mu prostě ten černý nemůže zabránit. Teďka hrozí B4, dejme tomu, což by zase tady se snažil nějak odevřít něco. Tak on tomu prostě zabránil. A teďka pomaličku přivádí ještě další figurky do toho útoku. A po G6 už konečně zahrál to H5. Aby ho otevřel ještě víc. On šel nějak zpátky do obrany koněm, tady už s tím nemá moc co dělat. A teď ten Petrosian zahrál fakt krásnou kombinaci. Ale můžete vyhrát asi tyjo, po téměř každém tahu, ale má tam jednu fakt parádní kombinaci, jak otevře toho krále. Paná vás jakou? Tomu bílýmu už fakt hraje úplně všechno, že jo, až na tuhletu věžku. A to už ani nepotřebuje v tom útoku. Že teď to vypadá, že by prostě měl nějak projít. Za pomoci jedné takové oběti dát v podstatě mat.
Tak co, tak nikoho nenapadá? Mně napadlo Jakby to... Square G6, ale nic v tom nevidím. Jasně, člověk, když to vypadá to, že tady to musí být ten bod, ne? Přes který se dostaneme, že jo? Ale on to právě teďka ještě tím koníkem, že jo, že když takhle to sebere, že tady nesebereme, že? Čili kdybychom vzali střelec bere G6, tak ti to asi dobere, že? A potom on je tam takhle dostatečně krát. Čili to je ten problém, co ten Petros jen řeší. Jasně, tak to je. Může vyhrát taky, já nevím. Čili to asi dobere. Tyjo, čím by to vzdálo? Možná koněm? Můžeme vzít. Tohle je určitě možný tah. Ale on to může vzít fakt střelcem, jezdcem, věží, tam je hrozně moc věcí na počítání. Mně jako první věc napadá, že bych to vzal tím koněm a toho nějak dostal do obrany. Ale je dost možný, že i tohle ten bílý vyhraje teda. Ale musel by teďka hrát přesně asi. Tak napadá vás ještě nějaký jiný první tah, než tak nebo tak? A bere G6. Jasně, tak to je určitě. Tak to mám pravděpodobně dobré, ty jo, ani nevím. Asi tím F-kem, že? Já jsem počítala to, když to vezme háčkem. Jasně, a kdyby to vzal háčkem, tak se stane co? Tak mě napadlo něco jako dáma H5 a pak odtah tím koněm. No to by bylo, ale tak kdyby ti to vzal pešcem, tak to možná něco je, ale dáma H5 nejde, ne? To má kobylu, že? Ale jinak by to mohl být nějaký fakt parádní mat. Ale bohužel. A totiž ten Petrsen to zahrál tak, co vás zatím nenapadlo. Ale je to určitě taky jeden z těch tahů, ke kterým byste se měli dostat. Jezdec G na... No. F7? Jasně, tak to je taky... Je dost možný, že tyhle ty oběti taky vycházejí, jo? Já si nejsem úplně jistý. Pravděpodobně a jo, bych si tipnul, protože fakt útočíte úplně vším. Ale takhle, já si myslím, že on nechtěl vzít tady. Protože kdykoliv seberete tady, tak se tenhle ten jezdec dostane do obrany a zároveň bych chtěl vyměnit něco od vás. Což by mohlo být nepříjemný. Čili nejsem si jistý, jak by to fungovalo, ale dejme tomu, že to sebereme tudy. Tak teď musíme počítat s tím, že on to dobere tím koněm. Kdybychom vzali tady, tak by nám mohlo vyměnit ještě něco dalšího. Ale samozřejmě je dost dobře možný, že nějakou takovou pozici ten černý stejně nepřežije, jo? Ale... Ten Petrosen to zahrál trošičku jinak. Tady to mi přijde, že je docela riskantní. Ale je dost možný, že to je prostě mat. No. Ty černé figurky jsou strašně mimo. Když to prostě jenom dobereme a dostaneme tam pak nějakou dámu. Vypadá to taky hodně na hraně. Napadl někoho tenhle ten tah? Mně napadl. Čili idea je, že on právě to chce. On chce odstranit krytí tohoto toho pěšáka. Ale nechce tam dostat tyhle ty figurky, čili právě proto nebere na tom F7. On to... Ne, zrovna. No. Čili kdyby to sebral králem, to je určitě nějaká možnost.
tak by mu to předpokládám moc nepomohlo, že? Protože sebereme a teď to můžeme sebrat třeba koníkem. Tohle teda stejně vypadá naprosto tragicky, ta pozice za ní. A někdo tam teďka hrozně šustí, nevím, kdo to je. Doufám, že to nejsem já. Čili on to takhle sebral. On to sebral koníkem. No a teďka už ho prostě otevře. Tak nějakou konzervu sardinek. Šup, šup, šup. Teďka hrozí, že odjede ten jezdec a sebereme úplně všechno tady po cestě. Čili on to musel sebrat. To sebral věží. Král H8, čili kdyby šel tak, tak to byste hráli asi bílejma. Dáma H5. Jasně, dáma H5. A kdyby šel jezdec F6, najdete mat. Dokonce má dvě možnosti. Věž G7? Věž G7 taky mat? Je to možný. Věž G7, král G7? Dáma G6. Král H8. Třelec E5. Třelec E5 pak? Aha. No, tomu asi nezabráním, no. Makový, z toho černého. Čili pravděpodobně i tohle funguje. Že teďka nevidím obranu teda. Ale možná ještě tak, ne? Se nějak. Ale teda taky bych to měl vyhrát, ale teďka bych měl zahrát jeden celkem pěkný tah. Co teď bílej zahraje vyhrávající tah? Král E2. Jo, jo, přesně, král E2, dostanete tam tu věž. To doufám, že by měl být konec. Ale teda, tady v té situaci, můžeme najít daleko rychlejší mat. Vyloženě šach mat. Šach a dalším to je mat. Pokud dobře vidím. Věž krát F6. Jo, jasně. Věž krát F6, to je dvojšach. To by musel dobrat. A teď? Můžu vybrat, ale... Dáma G6. Třeba tenhle, nebo tenhle. Už je celkem jedno. Čili tady v této situaci on se, ten Petersen soupeř rozhodl, že radši půjde po toho koně, což udělal samozřejmě líp. Ale teď ten bílej váže toho jezdce, hrozí věž bere H7, což on nemůže moc zabránit, takže šel tak. To dobrá věží. Král G8. Teďka další tah je asi taky jasný. Dostal tam dámu. Zase hrozí nějaký mat. Pokryl mat. Tak, jak byste pokračovali teď? Je to celkem jednoduchý, ale zároveň relativně těžký. Věž G7, král bere G7, dáma H7, král F8 a dáma H... Ne, nemůžu dáma H. To by bylo nádherný mat, že? Ale bohužel. Věž krát F7. A pověž krát F7? A tam mat nevidím právě. Dáma G6, král F8. Bych vám nezdrh ještě.
Čili jak to udělat? Abych ho teďka zmatil. Moc by mě ani nepřekvapilo, kdybyste teoreticky mohli zahrát král E2 a pak věž H1. Věž H8 vypadá nádherně, ale funguje to, takže když ti to sebere kůň, dáma H7, král F8, dáma H8, král F7. Tam furt nevidím žádný mat teda, ale můžu se mýlit samozřejmě. Daleko jednodušší tak, než takový tak nádherný obětí věže. Takový tak, který by zahrál hráč třeba 1100, ten bohatě stačí. Král E2. Král E2 pravděpodobně taky stačí, ale to je takový, nejsem si tím jistý, pravděpodobně jo, ale jednodušejc. Teďka zatím útočíte... Čelec G6. Jo, teďka zatím útočíte jenom těma dvěma figurkama, čili... Ten Petr se do toho převedu ještě střelce. No a to je fakt zabijácký, protože visí ten jezdec. Jenže když on toho jezdce, on ho nepokryl v partii, s tím jezdcem uhnout nemůže, ne? Protože dostane věž H8. No a kdyby toho jezdce pokryl, tak teď najdete ten mat, teď už je to pěkný. H8 a dáma H7. Jo, tady tenhle ten by byl fakt nádherný, že teďka. Čili toho nejde. Jo, on v partii udělal E5, ale to už je taky mat vyloženě. Čili šach. A teď se vzdal, protože... No tak například můžete dát šach a mat. Čili takhle nějak vypadá ten plán za ty bílý. Ukážeme si ještě dvě partie, které vypadají velmi podobně. A pak si ukážeme, co ten černý vlastně udělal špatně. Čili když si to vezmeme tady, tak to, co u černé udělal špatně, bylo, že tady v té pozici on udělal hrozně rychle tu rošádu. To jsme si právě říkali, že je lepší si možná počkat. A nebo mít prostě nějaký jiný plán trošičku. Protože on potom tady v této situaci vlastně nechal toho bílého postavit úplně všechno. A teď už tady nemá moc obranu proti tomu, co se na něj řídí. Tak. Potom další partie, která je celkem pěkná, je tahleta od... Tala. Tady byl ještě hrozně malinký, myslím. A tady se zase, jak vidíte, nehrál Londýn, ale ten plán je úplně stejný v mnoha zahájích. Já jsem si to právě vybral speciálně kvůli tomu. Čili tady zahrál nějaký karokan, ten černý zahrál H6, což je dost podivný tah. Snaží se, aby ten střelec nemohl jít sem. Ale za chvilku dostaneme vlastně pozici, která vyloženě by mohla být z Londýna. Čili když zahrajete Londýn a tady se pak vymění ti střelci a pak byste se brali tady těma černýma, tak vlastně vznikne nějaká podobná situace. No a teď ten plán toho bílého bude zase, jak ukazuje ta pešcová struktura, útok tady na tohle toho krále. Čili on začal tahem dáma E2, zahrá věž E8. Tak co byste teď hráli těma bílejma? Jezdec E5. Jezdec E5 a proč? A on to nemůže sebrat. Nemůže nám to sebrat, přesně tak. A zároveň by teoreticky ten černý mohl sám zahrát E5. Což jak uvidíme, tak je jedna ze základních strategií, jak nedostat ten mat. Že sami zahrajete E5 a odevřete to. Čili ten Tal zahrál kůň E5 a přesně jak říkáš, nejde to sebrat, protože tady je vidovička, že samozřejmě. Tady on zahrál nějaké dáma C7 a on F4. Tak proč hraje F4 a nevyvíjí si koně? Protože kdyby si vyvinul koně, což by taky šlo, tak po tomhle tom by to musel dobrat tímhle tím Dčkovým pěšcem. Ale... Aby si otevřel sloupec F? Přesně. Teď to chce sebrat Fkovým, aby si otevřel sloupec F. Výborně. A teďka zase, když by tohle hráli dva silní hráči, tak už v podstatě ten bílej vyhraje, nevím, 95% partii. Tohle je fakt hodně, hodně špatná pozice. A tohle je přesně to, co nechcete za ty černý dostat z toho Londýna. Protože teďka tady máte toho do toho blbýho střelce. Zase, podobně jak v té předcházející partii, tak tenhle ten pěšec rozděluje tu šachovnici. A teď ten bílej vám v podstatě jde dát mat.
vy s tím nemáte moc co dělat. Přišel sem, kdyby ten koníček šel semka, tak tady jsou ještě motivy typu, že vám klidně tady může vzít, pak ta dáma by tady mohla jít, věžka a podobně. Někdy by tohle to mohlo i vycházet. On šel radši jezdcem sem. Bílej dává dámu do hry, napadal F7 nějak. Teďka převádí toho koníka, čili ten jezdec, kdyby mohl, tak dojede sem. Sem převádí toho koníka, uvidíme, jaký ten jezdec bude mít krásnou budoucnost. A tady to se mi vždycky líbilo jako diagram. Čili teď máme situaci, o kterých se zase potom budeme bavit, jako v jedné z těch strategií, co dělat, abychom nedostali mat. To uvidíme v jedné té party. A docela dobrá strategie za ty černý, abychom nedostali mat, je zahrát F5, přesně jak to tady ukazuje ta šipka. Když uděláme F5, tak zavřeme toho střelce. Zároveň blokneme tu věž. A ještě tady získáme nějaký prostor. I kdyby se tomu černému povedlo teda zahrát F5, tak furt bude stát blbě. Ale je to lepší než tahle ta pozice, co má. Čili dokážete teďka přijít na to, co ten Tal zahrál? Tady to je takový hrozně známý motiv z jedné partie Fischera. Myslím, že Fischer Benko nebo něco takového. To nevím, jestli vám pomohlo, ale ten Tal teďka nějakým způsobem zabrání tomu, aby přišlo F5. Můžete to udělat více způsoby? Zkuste mi říct G4? Nebo napsat, co byste hráli. G4? To je drsnej tah. OK, tomu bych to F5 nezahraju potom na tom. Hezky, jo, máme tady správný řešení, to je nádherný tah. Ale G4 by taky šlo, jo. Jenom to trošku oslabuje toho tvýho krále, ale tady stojíš tak dobře, že to je. Pak se zase můžeš prostě pokračovat něco nějak takhle. Ale ten Tal zahrál věž F6, což je fakt krásný tah. Jestli můžete někdy zahrát podobný tah, tak to si nesmíte nechat ujít. No a jak to, že ten tah vůbec funguje? Čili kdyby mu vzal tu věž, tak jak to ten Tal měl vymyšlený? Dokážete na to přijít? Dámokrát H6 to nepokrytel najmoc. No až na to, že ti ho pokryje tím pěšcem. Čili takhle to vymyšlený neměl. E bere F6 a pak až dáma bere H6 a když neuhne tou věží, tak si ji vemu. Jasně, to je taky, to je dobrý plán samozřejmě, to je to. Já bych řekl, že on takhle to nemyslel kvůli tomu, že když se stane tohle a pak to dobereš tou dámou, tak tenhle ten koník by ti ještě mohl jít sem. Což by teoreticky ještě mohl nějak ubránit. Po případě bych teda musel přemýšlet, jestli tam není ještě nějaká jiná verze. Ale teda tak dáma H6 vypadá strašně pěkně samozřejmě. Ale nejsem si tím úplně teda jistý. Nejsem si jistý. Máte určitě daleko, daleko jednodušší možnost, na to přijdete. Prosím? Jezdec G4. To už se blížíme, ale po jezdec G4 ti asi zahraje F5, ne? Předpokládám. Dáma G4 samozřejmě je tah, a teda, jak je myšlený, po dáma G4, když ten král uhne, tak co? Čili se H7. A teď nevím, jestli podám a G4 nebo rovnou. Čili dejme tomu, že tak. A teď. To dáma G4 by mi tam vlastně vůbec nepomohlo. Čili když to zahrajeme tudy. Krát H7, krát H7 je z G4. Přesně, čili to správné řešení je tohle.
střelec bere H7. Ale to je očividně EBRF6 tady mají taky jako variantu. Jo, přesně tohleto jsem si myslel a teďka pravděpodobně bych musel F5, no. Protože když doberu, tak jsem si říkal, že po jezdec G4 mi to přijde, že stejně dostanu matbou, jo. Čili tady on by musel zahrát takový parádní tak F5. Ještě by asi nějak přežíval trošku. Ale nejjednodušší řešení je právě sebrat tady v té pozici toho jezdce. Tícemka tím jezdcem. Což je právě ten důvod, proč nedávám ten šach nejdřív. Protože bych měl, mohl mít vlastně tuhle tu pozici rovnou s tím a tím šachem, že jo? Dejme tomu, že teda uhne. A teďka by teda idea tvoje byla tohle a tohle, že? Vlastně, tak jsi to myslel, chápu. To je docela taky pěkný. Čili je otázka, jestli potom na tom šachu on teda by nemusel představit jezdce. Ale takhle ta pozice je fakt jako hodně hraniční za ty černý. Čili bych se nedíval, že by tohle třeba taky fungovalo. Ale tady jsou nějaké možnosti typu, já nevím, třeba E5, že se otevře ten střelec. Ještě to není úplně jasný. No, podíváme se na to, jak to ten Tal vlastně myslel. On to teda myslel takhle a teď je zde z G4. A tohle to je vyloženě smrtící, protože tady hrozí nějaký mat. A kromě toho teda je zde z F6 jako ještě bere dámu. Čili tohle to je asi jediná obrana. A teďka by mohlo přijít věž F1, ještě zapojení té věže. Po nějakým F5, šach, sem a teď. Ten bílý má takový plán hry, kterým vlastně dá mat. Mu nejde zabránit. Věž F4? Tím nedáš mat, ale možná taky budeš stát hodně dobře. Ne, nebudeš. Tak už, když uděláš věž F4, tak pak tak, ne? To myslíš? Jo. Předpokládám. Ale koukej, když to na konci se vezme, tak já uhnu. Po šachu já můžu sem, ne? Pokud vidím dobře. Pršic. Kdybych musel dozadu, tak to je asi dobrý. Ale ještě líp než věž F4. To je hodně blízko. Věž F3. Jo, to bude na Věž F3. Věž G3 a potom? Věž G7. G7? Bych ti vzal. Věž F3, věž G3 a potom? Věž G8. Věž G8 a po dáma G8? Dáma H6. Jo, to je vlastně ta vyhrávající metoda. A tomu nejde zabránit, jako prostě můžete dělat úplně co chcete, ale já nevím, můžete vyvinout střelce a to vám prostě vůbec nějak nepomůže, protože tady bude šach, potom bude mat. Čili právě proto, tady v této situaci, on nemůže tu věžičku vzít. Prostě nejde, by dostal takový pěkný mat. Čili on v partii šel sem. Tal teďka mohl vyhrát tady, jsem se právě díval na různé varianty, mohl vyhrát téměř čímkoliv. Celkem drsná varianta je, myslím tohle, že byste nějak vzali a dojeli takhle tím koněm a tím v podstatě přejdete do toho, co jsme viděli. Protože tady za chvilku nebudete mít lepší tah, než vzít tu věž, což by byl zase konec. On se rozhodl, že půjde zpátky, což je taky velmi dobrý tah, nechce ztratit věž logicky. A teďka F5 by byla pěkná blbost, že jo? Protože bychom to mohli vzít. A v té minulý to nešlo, protože nám vyslala dáma, tady v této pozici bychom úplně všechno odevřeli na toho krále. Čo on se vyvíjí, on skáče koníkem do hry. No a teď to hrozí znova. Ale teď už teda to ten Tal vyřešil ještě líp než předtím. Čo napadá vás jak? Jezdec krát H6. Jasně, tak to by musel K krát H6.
Tím neříkám, že jezdeckrát H6 je špatně, jo? Jenom musíme mít nějaký nápad, co potom. Čili zase máme tu stejnou situaci, že jo? Když nám dá F5, tak nám napadne tu dámu a zase stejně budeme, no teda tady bychom možná ztratili koně, ale jasně, čili rozumím, čili kuň H6, GH6, věž G4, to je jasný, král uhne. Čili, já nevím, to si asi zvládnete ještě představit, ne? Čili, co potom, no? Máme ještě nějaký jiný tah, než kuň bere H6? Co bere H7? Jasně, určitě. Král bere H7. Mě pak napadlo třeba nějak kuň F6. Jo, to je taky parádní myšlenka. To je dost dobře možný, že tohle taky vychází teda. Minimálně zatím nevidím, proč by to nevycházelo. To je moc hezký motiv tady tohoto, že bychom vzali tady, tím eliminovali toho koníka, teď sem dali ten šach. A kdyby nám to vzal, tak bych to sebral pešákem, tím jsme teďka zabránili tomu střelci, aby nám šel takhle do té obrany. Hrozíme vzít věž. A kdyby ta věžka uhla, tak jak by bílej vyhrál? Zase téměř jistě jako vyhrajete i tímhle, jo, ale máte daleko lepší tak. No, pojďte, na to přijdete, to je jednoduchý. G4? Jo, věž G4, věž G7 a je to doma. Čili pravděpodobně i takhle mohl vyhrát. Tady jediná ještě věc, co bychom museli vyřešit, je když ten král uhne. Ale vzhledem k tomu, že ten kůň nejde vzít, tak teďka asi stačí zahrát nějaký normální tah a bílej stojí na výhru. Každopádně mu to udělal takhle. Já vám to ukážu. On tam dal takhle toho koníka. Rozdíl mezi tím, jestli vezmeme tady, nebo dáme ten šach, tak je v tom, že tady v tomto případě dostaneme toho do pěšáka, který zase eliminuje toho do jezdce, toho střelce. Kdyby to vzal tudy, tak předpokládám, že můžeme udělat víc věcí. Tohle to vypadá, že je zase dost blbý, protože můžeme znovu udělat něco takového. Čili on to sebral koníkem, on to vzal pešcem, on uhnul, on dobral, dáma E5 a teď se vzdal. Kdyby dobral dámou, tak by přišlo co? Ta je jednoduchý. G4. Jasně, to je nějaký pazerašte a dvojka nebo něco takového. Čili tady to je druhá partie a vzhledem k tomu, že jsme tak v polovině, tak ještě stihneme jednu partii tady na tohleto. Ale v podstatě takhle, než na ní přejdu, tak tady zase v podstatě, když dostanete nějakou takovou pozici, to byste si měli zapamatovat,
tak tohle těma černýma nikdy nechcete hrát. Tohle to je extrémně špatný. Tady právě vám zbyde tenhle ten hrozně špatný střevec, tenhle ten jezdec taky není nic moc, soupeř má prostor a pak ten bílej pomaličku jede těma figurkama, respektive tady v té partii, tam teda dojou tudy a zautočí na vás a je to dost blbý. Čili prozatím to vypadá hrozně nebezpečně a opravdu to je nebezpečný, jenom musíte vědět teda, co hrát proti tomuhle tomu. A ještě se podíváme na jednu partii. Tak, tady už jsou, co máme dělat. Ale znáte někdo toho BD-ho? Díváte se na YouTube? Šachovej? No. Znáte Erika Rosena? Má jeden z těch největších YouTube kanálů, že jo? A tady vyhrál fakt krásnou partii v tom Londýně. V podstatě úplně tím stejným stylem. Čili teďka už máme vyloženě Londýn. Teďka, co myslíte? Vezme to? Nebo ne? Ne. Určitě ne? Proč to nechcete vzít? Když to se bere celý krádež, tak už se nemůže zjistit na E5. Přesně, čili tím bychom vlastně podkopali ten náš plán, že jo? Čili ten bílej samozřejmě jde po tom plánu. A teď je fakt blbý, že ten černý, jak to zahrál, to pořadí tahou, mu to bylo relativně burst asi. Ale teď už ta jeho pozice je teda dost na hraně, upřímně. Protože on nemůže vyvinout tohodle, protože tady dostane jezdec C6 a tím ztrácí dámu vyloženě. Kdyby zahrál C5, tak předpokládám, že tenhle ten tah zase vyhraje partii za bílýho. Čili on se rozhodl, že udělá rošádu. Jenže tohle to připomíná tu první partii, pokud jsme dávali pozor, že jo, toho Petrosiana. A teď uvidíte, jak ten Erik to zahraje úplně v podstatě stejně. Čili tohle to jsme přesně viděli u toho Petrosiana. Teďka tam převádí tu dámu, to taky v podstatě udělal. Zase, tady v tenhle moment to už nebudeme brát C-čkem, to už víme. Teďka on to vzal a zase získal toho krásného pešce. Ohrozil matem. My jsme v podobné situaci viděli takový dotak, že? Který by taky určitě šel udělat, s tím, že tam pak převádíte tu věžičku ještě. On se to rozhodl zahrát takto, aby vyprovokoval F5. A tímhle tím způsobem tady zavřel všechny tyhle ty figury. Teď by samozřejmě to šlo i nějak vyměnit, ale on se rozhodl, že to prostě podrží. A tahle ta pozice je extrémně špatná za toho černýho. Protože i když ten mat nedostane rovnou, tak tenhle ten střelec je příšerný, tenhle jezdec vůbec nikam nemůže, tenhle jezdec ten je snad ještě horší, tenhle ten jezdec jediný kam může je sem, což tam šel. Mu to ale vyměnil a teď tomu černému zbyly dvě fakt příšerný lehké figurky. Nemá kam jít těma věžema. Na ten bílej si pomaličku připraví útok na krále. Dělá si velkou rošádu, to už tady někdy, myslím, psala Dianka někde, že si udělá velkou rošádu a zautočí. Přesně tak to tady ten bílej udělal. Zahrál G4 a já pak vás nechám hádat tu finální kombinaci, to je celkem pěkná. Tak pokud se nemýlím, tak je to tady. Tak. Dokážete přijít na to, co ten bílej udělal? Krát G7. Hezky. Čili po král krát G7 je to jasný, že? A v podstatě po dáma krát asi taky, čili bum. Vzal E6, samozřejmě věž G1 asi taky vyhrává, ale E6 je ještě silnější. Tím otevřel toho střelce. Teď vzal dámu. Černý se vzdal. Čili zase, tomu se chceme vyvarovat. Takhle fakt ne. A pokud někdo vidí, pokud vidíte, že vám někdo takhle jde dát ten mat, tak musíte dělat nějakou z věcí, o kterých se teda dneska budeme bavit. Což teďka tomu věnujeme tak 40 minut plus minus, uvidíme, kdy skončíme. Tak. Čiže já to tady hodím na nějakou partii, co jsme dělali. Tak třeba, nebo to nechám takhle. Čili napadá vás nějaká strategie, co bychom měli dělat? Abychom nedostali takhle ten mat. Máte tady dokonce nápovědu. Ale kromě toho můžete vymyslet celou řadu dalších. Čili jestli někdo už víte, co hrajete proti Londýnu, tak co hrajete, jak to vypadá, že nedostáváte takhle ten mat? V případě
Pokud ne, tak zkuste... D4 hlavně nehrou D5. Jasně, čili když na D4 nehraješ D5, tak co hraješ? Jezdce C6 a hraju Benko Gambit. Jasně, aha, čili to je velmi klasická odpověď. Čili tohleto, a teďka ale když zahraješ C5, že? Tak ti buď můžou furt hrát, dejme tomu tohle. A tady by si dělal co teda? Teďka můžeš dělat jako, že se nechumelí, že? A udělat něco takového. Teoreticky jde taky. Ale teda potom, když uděláš třeba G6, tak pokud budeš hrát, tady teda bychom se bavili už o tom Londýnu, který je trošku složitější, protože ten bývej nemá ten jediný plán a to je prostě nám dát mat. Ale ten bývej by třeba tady v nějaký takový situaci. G6 zahrál, možná místo G6 by zahrál možná D6. D6? Jasně. A tady právě by ten bývej mohl nějakým způsobem hrát třeba na C3 a pak že ti třeba sebere tady. Ale kdyby to sebral, tak by zahrál E5. Ty jo, to je už takový divný. Jako můžeš to udělat, ale že když třeba uděláš tak, teďka bys něco udělal těma černýma, to nevím, co? Prosím? B6. E6? A když ti sebere? Ne, B6, B6. OK, B6, promiň. Jasně, a tohleto by plus minus šlo hrát a tomu se říká dvoje fianče, to proti tomu. Tohleto je celkem dobrý systém. A tomu tohle by vlastně šlo zařadit do té kategorie, která je ta strategie číslo 1. A to je, že chcete ovládnout pole E5. Když ovládnete pole E5, tak ten plán bílýho, který jsme si ukazovali, tak v podstatě není možný províst. Pokud nehrajete na D4, D5, tak je to úplně ideální, protože pak vlastně můžete ještě to spojit s tím, přesně jak říkáš, že si třeba takhle uděláš dvě fiančeta a potom vlastně ani jeden z těch plánů pořádně nejde udělat. Jenom teda tady v těch pozicích je potřeba si dávat pozor na pořadí tahu, protože dost často vás můžou nějak vytrikovat s tím pořadím tahu. Když budete hrát proti někomu, kdo ten Londýn už fakt umí, třeba, já nevím, to se už bavíme o hráčích s Elem na 2000 a podobně, nebo třeba, nevím, na tý mojí úrovni já mám kolem 2400, tak už jsem hrál s lidma, kteří to fakt uměli a tam se dostat do něčeho podobného je problém. Třeba když hrajete toto, co myslíte, že je teďka nejsilnější tak bílýho, co by ten bílej měl udělat? Asi by měl udělat D5 teda, jo? Protože vzhledem k tomu, že ještě nemá to C4, tak to B5 teďka trošku ztrácí účinnost, protože ten P6 tady není. Čili pokud hraješ Benko, tak by ses měl podívat tady na tohleto, abys věděl teďka, co dělat. Jo, ale je dost možný, že to je to úplně v pohodě. Jenom tady ty varianty jsou dost složitý. Padá někoho ještě něco jiného? Nějaká jiná strategie? Já po D4 hraju D5. Jasně, čili po D4 hraješ D5. OK, dají ti Londýn. Co teď? Že většina vidí po D4 hraje D5, anebo i když nehrajete, tak někdy v budoucnu, pokud budete silnější hráči. Já jsem třeba D4, D5 hrozně dlouho nehrál. Já jsem třeba taky hrál jenom Volský Gambit do nějaký doby. Ale od nějaký úrovně už je to dost takový nepraktický. Čili se taky hodí prostě znát i jiné věci. Čili soupeř mi zahraje tohle, nebo třeba mi může zahrát, já nevím, E3, tohle to je taky velmi oblíbený systém, že uděláte tak, pak uděláte tak a zase jdete takhle na ten mat. Čili dejme tomu, že to máme s tím Londýnem. Tak co hrajete, po případě, co byste mohli udělat, aby vám ten mat nedali? F5. Čili tady tu strategii jsem sem nedal, ale ta je taky velmi dobrá, dá se použít, že dříve než on sem dá toho střelce, tak vy sem dáte střelce. Tady na to si musíte dávat velký pozor, protože bude záležet na tom, na přesném pořadí tahu. Třeba kdyby on zahrál E3, tak tady bych střelec F5 zahrál hned. Protože teďka vy vlastně čekáte na tohle toho střelce a pak ho vyměníte a potom zase bez těch běloboáků téměř není možný dát mat.
Čili třeba ta po E3 by to byl výborný tah. Tady potom je to takový víc riskantní. Ví někdo proč? Je dost možný, že proti vašim soupeřům to riskantní nebude, v tom případě je tohle naprosto ideální strategie. A ten bílej by teďka mohl změnit plán a měl by hrát trošku na něco jiného. Na co by měl hrát? Kdyby vlastně zapomenul na to, že hra Londýn úplně. Nějaký C4? Jo, přesně, měl by zahrát C4. A teď, když to seberete, tak ten váš střelec tady bude pěkně blbej za chvilku. Velmi pravděpodobně. Já na dámský gambit hraju Taraše. Ty na dámský gambit hraješ Taraše, jasně. Tak to by si střelec F5 asi nešel, že? Ale ještě co jsem vám chtěl říct. Na jaký tak si teďka musíte dávat pozor? Teď by ho ten bílej pravděpodobně zahrál. A to je jediná nevýhoda toho, když takhle vyjedete střelcem. Neříkám, že je to špatný, ale musíte vědět, že... No? Dáma A4 ani tak ne, protože po dáma A4 bych ti mohl třeba nabídnout výměnu dám, nebo bych mohl normálně se dovyvinout. C bere D5, ok, ale po E bere D5, co potom? Prosím, sorry? F3. F3? No, to neprosadíš, to E4, nebo takhle možná, že jo, ale neměl bys ho chtít prosazovat. Když uděláte tenhle ten tah, tak to musíte přesně vědět, proč děláte, protože jinak je to docela nevýhodný, protože si vlastně tady otevřete sloupec do budoucna pro černý. Každopádně viděli jste tenhle ten motiv někdy? A teď mám právě docela vadí, že ten střelec není na C8. Protože to nechcete krejt takhle dámou blbě. Nechcete zahrát no, ten tak, že pak si tady strašně oslabíte ty políčka. Čili tohle to může být nepříjemný. Tady většinou ten černý dělá něco takového, že to úplně obětuje. Protože když vezmete tady, tak nějak visí tady a když třeba zahráte E3, tak už můžete, já nevím, při nejhorším to pokrytou věží. Čili tohle to by taky šlo, dát střelce na F5. Tak když budeme hrát Taraše, tak asi zahrajeme tak, že? OK. A podobnou pozici tady uvidíme několikrát. A soupeř prostě chce udělat kůň F3, C3, CD3, kůň D2 a pak takhle tady naskákat a dát na mat. Čili co vás napadá, abychom tohleto nedostali? Nějaký E6 a C6? Čili E6, CD6? Tak? Jo. Jasně. To je určitě dobrá strategie. Čili ostatně to tady uvidíme. Já tu mám jednu takovou napsanou a teďka nevím, v jakém pořadí jsem to napsal. Asi jsem to napsal v pořadí se jezdec F6. Čili velmi často zahrajete jezdec F6. Podíváme se, jakou výhodu tu může mít, když jezdec F6 mít nebudete. Jo, ale pak se pravděpodobně stane něco takového. No a teď záleží na tom, kam chcete dát toho do toho střelce. A můžete ho dát buď sem nebo sem. Obě dvě mají nějaké výhody, ale většina lidí ho dává na D6. A to, co vlastně chcete, je, aby vám ho ten soupeř vyměnil, protože pak to můžete jednak dobrá dámu, klidně teoreticky pěšcem, a v obou případech si nějak buď dokončíte líp ten vývin, nebo kdybyste to vzali pěšcem, tak už vám na E5 nikdy neskočí. Promiň, co jsi chtěl říct? Já jsem chtěl říct, že bych to radši sebral C4. Jo, klidně. To by vůbec nebyla chyba. Jo? Takový depozice se hrajou velmi často. Dříve nebo později on ti stejně dá tak, takže se ho pak klidně zbavíš. A potom tady máš otevřený sloupec. Tohle je relativně normální pozice. I když teda většinou to ten černý vezme tím koněm, tak tím koněm dámou. Ale teď bychom právě dostali tu první strategii. A tu první strategii, dejme tomu, nazveme ovládnutí pole E5. Když nechcete, abyste dostali ten mat, tak chcete ovládnout tohle pole. Můžete ho ovládnout na začátku partie tím, že nezahráte D5, ale to v mnoha případech nejde. Čili kdybyste třeba začali tudy právě, jak jsme měli, tak tady můžete, dejme tomu, udělat nějaký D6
a pak tohle to nejde udělat. Ten bílej by pak měl trošičku změnit ten plán, ale pokud bude hrát takový ten klasický Ondine, tak to bude pro vás super. Dejme tomu, že už jsme ale zahráli tohleto. A teď teda musíme bojovat o to pole E5. První cesta, jak o ní budeme bojovat, je tím a tím střelcem. Když by nám to vzal, tak ať to sebereme čímkoliv, klidně i dámou, tak teď už jsme na E5 víckrát a už nám ten mat nikdy nedá. Čiže tady už jsme uspěli. Ale on se tím střelcem vrátí. No a teď potřebujeme bojovat o to pole E5 dál. Napadá vás, jak bychom o něj mohli bojovat? Čo já vám poradím, tohle to by se mi mohlo hodit, protože kdyby mi to vzal, tak je to super, že? To klidně můžu asi i dobrat zpátky a už mám nějaký centrum a pravděpodobně zase nedostanu ten mat. Tak, jak teď budu bojovat za to pole E5? Je to z BDD7. To bych chtěl, ale proč to nemůžu zahrát rovnou? To nejde, až pak. Jo, krádeš 6. Jasně, tady mi visí ten 0. No a proto jsem vám právě ukazoval tu partii, protože kdybyste to udělali tudy, tak by ten bílej zase mohl zahrát na ten tah a pak je extrémně těžký se nějak dovyvinout, protože potom na tom tady ztratíte tu dámu a potom na tom zase vám vezme tady. Čili to C5 je správný tah. A tohle to je taky správný tah, ale nemůže to zahrát rovnou. Jak bych si to mohl připravit? Potřebuji mít pokrytý od toho střelce logicky. Dáma E7. Dáma E7. To uvidíme, tuhletu strategii. Ale ještě lepší políčko pro tu dámu by bylo C7, protože na C7 rovnou kouká na to E5. Čili pak celkem obvyklá strategie je udělat tak a teď tak. A v momentě, co takhle dáte tyhle ty tři figurky, tak už vám sem neskočí tím koníkem a jste úplně v bezpečí. Čili například, když zahrajeme pár tahu, třeba nějak takhle, tak teď byste dokonce mohli udělat to, že vyměníte tyhle ty střelce a zahrajete E5. A tahle ta pozice je za ty černý úplně v pohodě, vůbec žádný mat nemůžete nikdy dostat. Spíš naopak na konci, třeba když to takhle všechno vyměníme, tak ten černý asi stojí malinko. Čili tohle to by byla jedna strategie, že ovládáte pole E5. Zkuste si zapamatovat takové ty tři figurky. Krásně koukají na E5. Ale může se to i nějak zvrtnout, že třeba to nikdy nepůjde takhle. Čili podíváme se ještě na jednu, tady takovou celkem pěknou partii. Tady ten černý to vymyslel dokonce ještě trošičku jinak. Čili tady v té partii on dal koníka semka. Zahrál tak. Vidíte výhodu toho, že dáme toho koně semka na to E7? Že mi to pomáhá trošičku. Jaká je výhoda oproti tomu, když ho dám sem? Samozřejmě v mnoha případech to nebude možný, ale třeba zrovna pro vás to bude možný, tak si můžete vzpomenout na tuhle tu... Chtít na G6 a... Jo, čili tenhle ten jezdec by mohl jít chtít semka a tím zase bojujeme o tohle. Nebo tenhle ten pešec by se mohl využít. V tom, že zase ovládneme pole E5. A tady to tomu černému vyšlo fakt krásně v té partii. Udělal si rošádu, tak. A teďka můžete zahrát spoustu různých věcí. On se rozhodl, že udělá F5. Tuhle tu strategii už jsme taky viděli. Chcete zablokovat toho střelce. Soupeř udělal rošádu a teď ho úplně tady zatěsnil. Šel C4,
a B5. A když si to vlastně můžeme si to vzít za ty černý, za ty černý to teďka vypadá fakt krásně. Zabránili jste tomu a tomu střelci, aby tady něco mohl dělat? Tady máte jasný plán hry, kde chcete tady útočit na tom dámském křídle. Jediné, co vypadá blbě, je, že jste odevzdali tohle pole. Což ten bílej tam skočil. A ten černý to prostě vzal. Zahrál B4. Proč pak myslíte, že černý tady stojí líp? Bo. Doufám, že byste hráli radši za černý, ale teda proč pak asi? Jaký jsou ty důvody? Prosorová převaha. Prosorová převaha, jasně. Ještě něco? Ta prostorová převaha je opravdu obrovská, to jako vydá za hodně. Černý zablokoval bílý centrum a se bude snažit na černým dámským křídlu. Jo. V podstatě jsme zablokovali jsme to centrum a ten bílý teďka nemá moc co hrát právě díky tomu. A v té partii to pak vypadalo nějak takto. Tak si nějak dovyvinul, on to tady vyměnil, vyvinul si věž, zahrál tak. Teď to tady můžeme nějak přerušit, abychom se dívali tady na tuhletu partii, ale černý tady stojí prostě malinko líp a pak to i vyhrál, možná, že stojí o hodně líp, ale tohle toho střelce, potom máte takovou, jestli někdo hrajete francouzskou, tak tady je takový ten typický plán, že můžete jako převíst toho střelce. Čili tady v této partii ten černý šel na to ovládnutí pole E5 tím, že dal toho koníka semka. Minule jsme viděli, že to ovládnutí pole E5 můžete udělat s tím koněm tady, ale pak musíte teda postavit ty figurky takto. Co kdybychom šli ovládnout pole E5, to už tady někdo i říkal. Ale můžeme mít tuhletu pozici, že jo? Ale teď si všimněme, že jsme toho koně dali trošku blbě, ne? My si právě ukazovali, že ten jezdec by měl být spíš tady. No a teď, když zahrajeme dáma C7, tak co by udělal bílej, schválně? To byla celkem velká chyba, předpokládám. Bílej by mohl získat nějaký materiál. Jakrát C5? Jo, přesně. Čili právě proto tady chcete mít toho koníka zde, že? Takže pokud si tohleto uvědomíte, to pak můžete zkusit tuhletu strategii, kdybyste se někdy dostali do téhleté pozice. A to je tu dámu dát sem. A pokud soupeř nebude dávat pozor, tak udělá rošádu. A teď byste mohli udělat co? V podstatě by to přešlo do jedné pozice, kterou... No, povídej. E5. Jo, výborně. A teď bychom zase ovládli to pole E5. Nebo bys to mohl udělat tím a tím stylem. Vzít a pak E5. A v obou případech ovládneme pole E5. Tak já myslím, že tady mám ještě jeden příklad toho. Jo, tady to jsem vám chtěl ukázat. Čili tohle to už všechno známe. A teďka teda... Pokud je váš plán ovládnout tohleto pole, tak bych to spíš teda udělal ještě jednou tudy. Ale můžete teda to udělat tudy. A teď pokud ten bílej bude dávat pozor, tak by měl zahrát tím koníkem semka. Tak. A teďka právě chce udělat nějaký F4. A zase, kdybyste to pak vzali, tak to chce vzít tímhle a znovu tady mít ten krásný útok. Ale zase... My se držíme té jedné strategie a to je ovládnout pole E5. Jezdec D7? Přesně, čili tady by to bylo jezdec D7. Ale tohle to je jedna z hlavních variant toho celého zahájení. A tady potom o tom byste si museli pamatovat, že to chcete vzít dámou, což je strašně divný. A já vám chci ukázat právě ten trik, co tady je. Pokud ho neznáte, tak je fakt vtipnej. To je, kdybyste to vzali takhle, tak tady ten bílej, myslím, rovnou vyhrává. Takže po tak. Má jednu z nejvíc bizarních kombinací, co jsem kdy viděl v šachách. Čili máte ještě energii? Chcete ještě přemýšlet? Nebo už ne? Máme 4 hodiny dokonce, ale... Tak já vám napovím, víte co?
Bílýmu vychází tohle. Dokážete přijít na to proč? Nějakou variantu. Krát H7, krát H7, dáma H5, krát G8, jezdec F3. To právě ne, protože to by ti zahrál F6 a ještě by to pokryl. Tady do té pasti spadují hráči přes 2700. Tohle to je hrozně nečekaný, že to právě vychází. Střelec bere H7, král H7, dáma H5 a pak jezdec F3, jezdec G5. Jo, to vypadá, že takhle bude vycházet, jasně, ale právě to ti zahraje F6. Jo, člověk, když sebereme, toho vypadá, že musí být ono a taky, že je. Ale kdybychom teď zahrali jezdec F3, tak on prostě zahraje F6, ten nic tam nebude. Čili se H7, král H7, dáma H5, král G8. Co teď v téhle pozici? Jezdec E4. Hezky, přesně, jezdec E4. Tady má ten bývej právě takový de facto zvláštní tempo. A ten jezdec pak přijde semka. A on se to hrál v mnoha partích, ale tady ten bývej v podstatě vyhrává. A ten důvod, proč vlastně vyhrává, je myslím skrytej dost. A to je, že když zahrajete tak, tak teď právě kdyby ten černý měl to střelce tady, tak je vyhraný. Protože ten útok pak nějak odvrátí. Člověk, kdybyste museli zahrát, že jo, dáma H6, tak vám třeba visí jezdec. Ale vy teď seberete dámu a pak seberete střelce. A právě proto úplně na začátku tady, jak bojujeme o to pole E5, teď tu musíme vzít dámu. Třeba si na to někdy vzpomenete, ale je to dost složitý. Tak. Čili první strategie je ovládnout pole E5. Tak. Zkusíme ještě druhou. A to je ovládnout tohleto pole. Pokud ovládnete pole E4, tak vám zase velmi pravděpodobně ten mat nedá. Takže jak by to mohlo vypadat? Dejme tomu, že zahrajeme tohleto stejně. Zahrajeme tak. Ale teď nám super zahraje jezdec E5. No a teď, když zahrajeme jezdec D7, jak jsme chtěli, tak nám zahraje F4. A pak bychom zase museli hrát trošičku přesně, to si ukážeme. I když na to zapomeneme, že chceme ovládnout pole E4, tak to furt není tak hrozný. Ale teď bychom mohli udělat tak, ale on nám dá F4. A teď ten černý má fakt hrozně dobrý tah. Ale tenhle ten tak už zahraje jenom fakt silný hráč. Čili zkuste teďka přijít na to, jak ten černý se může pokusit ovládnout pole E4. Pokud ho ovládne, tak je úplně v pohodě. Ale jak na to? E4 nebo E5? Čili viděli jsme tohle, že chceme ovládnout, ale teďka už tohle ovládnout nejde, že? Už je tam hrozně moc krát. Teďka chceme ovládnout tohleto. Jak na to? A zazavením třeba to políčko. Napadá vás nějaký plán, jak by ten černý mohl bojovat o tohleto pole? Jezdec E4. Jasně. To bychom přesně chtěli zahrát. A je dost dobře možný, že to můžeme udělat i rovnou. Ale můžeme si to připravit ještě, aby to bylo ještě silnější. Ale přesně, tohle to chceme udělat někdy. A pak bychom ho chtěli kopnout třeba. Ale ještě to chceme připravit. Tady to. E4. Prosím? C4 a pak jezdec E4.
Tak když uděláme C4, tak pak jezdec E4 bude blbě, protože když to uděláš tudy, schválně, tak teď ti to pravděpodobně sebere a pak tenhle ten ti tady visí, ne? Čili kombinace těch tahů by fungovala jenom tehdy, pokud stihneme zahrát F5, což bychom nestihli. Čili logicky o tohleto políčku může bojovat ten střelec, že? Čili by se nabízelo něco takového, ale pak nám ten jezdec tady stojí v cestě, že? Takže by ten černý mohl udělat, když jsem to viděl poprvé právě tenhle ten manévr, tak mě to hrozně, jsem si říkal, že bych na to asi nepřišel. Ale to je tohle. A vlastně vy chcete to umožnit tomu střelci, aby mohl takhle bojovat o tohleto políčko. A navíc, teďka už tam ani nejde skočit, že? Protože je tam dvakrát. Ale teď byste tam mohli takhle doskákat tím jezdcem. Schválně, dokážete teď přijít na fakt silný tah. Není to žádná taktika, ale ten bílej vám chce zahrát G4, a pak G5, a pak takhle na vás nějak tady zautočit. A vy chcete udělat nějaký tah, aby to nebylo tak silný. A zase, abyste bojovali o tohleto pole. Střelec krát E5? To by šlo udělat. Ale není to moc dobrý tah, protože když to sebereš, tak on to může dobrat tímhle tím. A pak tenhle ten jezdec, ať skočí potom kamkoliv, tak bude hodně blbej a on si tady pak právě odevře ten F sloupec. To jsme potom, to jsme i viděli v nějakých partích, takový jde. Jezdec H6. A jakou by to mělo myšlenku? Že bych pak šel přes G4. Ale na G4 je víckrát, že? Je. Jo, čili, no, ještě byste... předtím bych vyměnil. Jasně, a pak bych teprve šel na to G4. Jo, jo, to teoreticky jde, jo, asi by si možná nic nestratil, minimálně ne hned. Ale vůbec nebojuješ o tohleto políčko, jo, když to uděláš. Tenhle ten tak by byl právě dost blbej, protože on by si třeba udělal rošádu a kdybychom to vzali, a pak tak ti naši koníci jsou tady fakt strašní. No, já by tam nešel tím koněm na F, ale koněm na H. No to nejde, ne? Protože tady ti visí tenhle, ne? Vidíš? Jo? Když uděláš tak? A jo. A tak, tak bys tam musel jít tudy. A tenhle ten ti prostě zbyde, jo? A vypadá fakt blbě tenhle ten koník. Ale tenhle ten jezdec může bojovat o tohleto pole. Ale chtěl by skočit na nějaký políčko, aby o něj mohl bojovat. No, střelec F7 teď. Přesně. A tohle je fakt luxusní manévr. Tenhle ten manévr se ale vyskytuje v partích jenom fakt jako hodně silných hráčů. A vlastně to, co chcete udělat, je, že toho jezdce dáte sem. A pak takhle tady krásně bojujete o tohleto pole. Čili například, kdybychom udělali, nevím, třeba dáma F3, jezdec D6, rošáda, B6, a pak střelec B7, jezdec E4 a F6. A tím kopneme toho koně a zase ovládneme pole E4 a už nám nedá mat. Čili to je tohle, chceme ovládnout tohleto políčko. Teoreticky bychom to mohli chtít ovládnout, já přemýšlím, co je tohle, co to za party, ale já myslím, že to je přesně to, co jsem chtěl. Tak, v minulý partii jsme viděli tohle, respektive, že jo, tak, čo nějaký F4, a pak jsme viděli tenhle ten manévr. Tady ten černý to zahrál ještě jinak, to zahrál tudy, a teďka toho jezdce má zde. A to má výhodu v tom, že když toho koníka máte rovnou tady, tak můžete
skočit na E4 hned. A vlastně to, co chcete udělat, je, že tenhle ten druhý by ho mohl jít podpořit. Čili například potak. Můžete ještě zahrát F5, mohli byste zahrát ty kuň F6. A tohle to už jsme taky viděli, že teďka zablokujete ty všechny střelce. A tomu černému se to fakt krásně povedlo. Tohle to bude jeden z vašich posledních úkolů dneska. Dokážete přijít na plán, který ty černý zahrál. Můžu vám poradit, že zkuste najít svoji nejhorší figuru a vyměnit ji za soupeřovu nejlepší. D7. Jasně, ale máš tu, tenhle ten jezdec není nic moc, ale máš tu daleko horší figuru. Ten jezdec tam jako pomáhá tomu druhému, ten jako ještě no, nějak. Sekrát E5. Jasně, sekrát E5, ale nejhorší moje figura je tenhle ten střelec, ne? Ten je fakt příšerný, ne? Co tady dělá? Jo, a i když ho udělám tak, tak, nebo respektive. Tak tady stejně pravděpodobně nějak extra nevyleze. Podle bych se chtěl zbavit. Střelec A6, střelec bere A6 a pak C4. No a ještě to udělej tak, ať nestratíš toho střelce, protože on by pak jako vyzigzagoval zpátky, kuky. E5. Prosím? Pravděpodobně jste říkal správně, jenom jsem ti nerozuměl, sorry. E5. Jo, výborně. A5. A tím a tím tahem on vyměnil toho pěhopouního střelce. A teď už mu fakt vůbec nic nehrozí. A to, co teďka ten černý chce udělat, je, aby mu zbyl tenhle ten jezdec proti tomuhle tomu fakt příšernému střelci. Což je to, co se stalo v té party. On vyměnil na D2, sebral tady a teď je vlastně úplně vyhraný ten černý, protože má daleko lepší jezdce, než je ten střelec. A v party vlastně to udělal tak, že nějak postupně to tady povyměňovalo ty figurky. A teď má vlastně pešce navíc. Dokážete říct, proč má pešce navíc? Že on vlastně, naše chovnice je stejně pešců, tak jak to, že má pešce navíc? Bílej má dva pešce. No a je mu k něčemu? Ne. Vůbec právě. Takže to, co ten černý udělal, je, že jenom tady postupem času vyhrál na to, že má vlastně pešce navíc, čili. Tak všim šel dopředu. Až nakonec mu tady všechno vyzbíral. Čili takhle nějak vypadá úplně ukázková partie od toho černého, že tady někde na začátku musíte si ale uvědomit, že bojujete o tyhle ty dvě políčka. Tady. Čili buď o tohle, nebo o tohle. No a já myslím, že tím téměř končíme, nebo končíme. Jo, tak pak máme ještě jednu strategii a to vám ukážu jako poslední. A to je strategie, že chcete dobrat střelce. Toho byste mohli dobrat v nějaký takový do pozici. Všimněte si, že v minulých partích jsme viděli, že ten střelec byl tady, že? Pokud se vám to tolik nelíbilo třeba, tak můžete, nebo z nějakého důvodu nebudete mít střelce na D6, tak můžete využít tuhle tu strategii. A to je, že dáte střelce na E7 a pak půjdete takhle po tom střelci. A v podstatě seberete tu dvojici střelců, čili třeba nějak takto. Můžete klidně čekat, než si udělá rušádu, jo? Ale uděláte to nějak takto. A teď tohle toho střelce pak můžete hodit do obrany někdy. Teoreticky tady pak můžete vzít. Počkáte si, než udělá rošádu a pak taky udělá rošádu.
Čili tohle je taková typická strategie, na kterou ale potřebujete mít toho střelce tady. Čili kdybyste ho měli tady a šli potom střelci nějak, tak ten střelec vám prostě odjede pryč. A to myslím, že teoreticky bychom mohli udělat ještě i v druhé verzi. Ale potom, tady mám poslední příklad úplně. A to, když to zahrajete nějak tudy, tak podobně, jak to byl ten černý, když zahrál střelec F5, tak když bílej zahraje střelec F4, tak velmi často můžete hrát tady po tomhle tom pešce. Což je poslední dobrá strategie, kterou byste mohli někdy využít. A třeba pokud někdo hrajete slovanku, tak se to dá udělat třeba takto. Můžete po něm mít vlastně úplně hned. No a tím to teda dneska ukončíme. Doufám, že vás to nějak bavilo, že jste se něco naučili. A doufám, že teda nikdo z vás nehraje Londýn, nebo když ne, tak nebo když jo, tak aspoň ne pravidelně. Že to je hrozný se na to furt koukat. A pokud vám ho někdo zahraje, tak doufám, že už příště budete vědět, co dělat. Čili pokud si něco chcete odníst hlavně, tak je to kontrolovat tyhle ty dvě políčka. Ideálně E5, po případě E4. Obě dvě mají trošku, na obě se dostávají ty figurky trošičku jinak. A to jsme právě před chvilkou probrali, jak se dělá. Dobře, tak jo. Tak díky, že jste dávali pozor, a to vás to bavilo a třeba se někdy zase uslyšíme nebo uvidíme. Tak se mějte. Ahoj. Čau.